Dnešní debata je situována k tomu, jak více rozpracovat tu střednědobou strategii na období 10 let, protože je to součástí té vize a strategie do roku 2050. Cílem téhle debaty je otevřít případně i některé témata. Jestli to Brno myslí vážně, tak to poznáme tím, že jako první krok bude ten, že z centra města Brna ta auta prostě zmizí a bude to opravdu ta pěší zóna. Bude ruku v ruce, že jo? Když město obecně omezí parkování, tak těch aut bude jezdit méně, když naopak parkování bude podporovat, tak těch aut bude jezdit víc, to je celkem zřejmé. Je to velké politikum, protože politická reprezentace, která by se odhodlala k tomu udělat radikální řez, dlouho by tou politickou reprezentací nebyla. Někde mezi tím je jakási harmonie a vyváženost. V řadě případů já nepotřebuju vůbec auto, abych se někam dostal, protože mám nabídku mnohem jiných možností formem dopravy a nemusím ani hledat parkování, ani platit parkovné. Možná za 10 let budeme využívat ve velkým autonomní vozidla a nebo nějaké možnosti sdílené ekonomiky. Sdílení, to není jenom sdílení, že si půjčím kolo, někoho postavím, to není jenom sdílení aut, ale dneska je to i sdílení bytů. Ten problém, který tady máme se stávající infrastrukturou, se propíše i do jakékoliv další technologie. Pořád se tady mluví o trhu, ale tady vlastně žádný trh není, nebo je tady trh, který je velice pokřivený. Nechat to jenom trhu, nechat to jakési nahodilosti, to by bylo prostě za dalších 15-20 let bychom tady měli velký problémy. Ale pro město je to daleko výhodnější zaušťovat to město v těch jeho hranicích, než se rozrůstat za hranicí.